Krásný den, my vás vítáme u tady toho vlogu. Přijeli jsme teďka do centra Cancúnu. Chceš taky pozdravit? Jo, ahoj, a jsme, kde to jsme? Jsme v Mercádu na tržnici a jdeme si teďka projít nějaké stánky. Už teda země úplně leje. A je tady úplně jiné klima, než když jsme byli u moře, ale vypadá to tady takhle. Jako první jsme se museli zajít na jídlo. Tak jsme byli odchyceni tady do místní restaurace a pak si půjdeme projít obchůdky. Museli jsme si teďka i na chvilku sednout tady takhle, bokem. A byli jsme na tom trhu a řeknu vám, je to náročné. Jakože, nevím, no. Jakože prostě, když jdete v Mexiku s blondýnkou na tržišti, tak automaticky, prostě jak bosy na bonbon, furt this way a furt jako vás pozývají do těch svých kramků. Jako to bylo asi... Jako když to je jednou, dvakrát, třikrát, v pohodě. Ale když je každý jeden stánek, tak už to leze tak fakt na nervy. Každý jeden metr hlavně. Jeden metr. A jakože bylo tam hodně lidí a máme asi radši přírodu a prázdné pláže. A jo, líbily se mi jedny šaty, které byly v trokovém jakože malém butiku kousek dál a v přepočtu staly asi nějakých 2,8 na naše. Tak děkuji a nashledanou. A jdeme se teďka podívat dál a asi se vrátíme zase hodně rychle zpátky v naší pláži, kde nikdo není. Já myslím, že na lodičku. Ale fajně tady profukuje, že? Tady ty autobusy, které jsem teďka točila, doufám, že to jde slyšet, protože teď jsou tu úplně zácpy, tak vlastně jezdí po celé té jakože Cancún až hotelová zóna. To já vám potom, když tak přidám fotku, abyste si dokázali představit, jak to vypadá. No a celá ta hotelová zóna je rozdělena za, jakoby na několik pláží. My jsme úplně dole na Playa Delfines, to je taková klidná pláž. No a teďka jsme vlastně vystoupili trošku dál, než jsme chtěli, ale jsme vlastně na pláži Playa Forum, nebo teprve na ní jdem. A je to taková úplně oproti té naší brutálně zalidněná pláž, je tady strašně hodně obchodů, ještě jsme tam teda nedošli. A měl by tam být takový ten známý klub Coco Bongo, tak se jdem aspoň takhle jenom podívat po okolí. No a jinak ty autobusy fungují tak, že si na ně máfnete a oni vám zastaví vlastně, kde potřebujete. Občas to je nějaká zastávka, ale většinou normálně zastaví u cesty a za 20 korun můžete jít kde chcete. Teďka jsme museli přejít od tama, to uvidíte tam, úplně z druhé strany. A takže první cestu jsme zvládli v pohodě a tady je teď ta zácpa a tam normálně zastavili policajti, ukázali na autobus pusté a my jsme si prošli. Takže policajti tady fungují evidentně úplně jinak než u nás. A přechody se tady teda moc jako prostě neřeší stopnou. Na nás jsou hodní. Stopnou kvůli vám. Stopnou zácpu kvůli dvou Čechům, paráda. Můžete mi prosím někdo říct, co se těm lidem tady na tom Blendstone líbí a proč jich je tu tolik? Pardon? Tolik lidí tam. To je brutální, já to nechápu. Já jsem tak těšný za ten náš hotel tam. Ty logo.
tak to jsme měli fakt strašně velké štěstí, že jsme si náhodou zamluvili ubytko tam, protože jako... Tyjo, my jsme přijeli do úplné oásy klidu, konečně. Tyjo, viděli jste to sami, to jako... To bylo psycho. To je jako hlava na hlavě, brutál prostě. Moje hlava sice nejde vidět, ale... Pardon. Ukážu vám, co jsme nakoupili ještě v obchodě. A půjdeme asi do bazénu dát si pohodičku. Že? Jo, do bazénu jdem. To je výhled na druhou stranu našeho ubytování. Už jsem úplně vyřízená z těch lidí. A jak jsme byli dneska na tom Mercadu, tak jsme měli tacos a quesadelly a bylo to úplně hnusné. Kdyby z toho tak blbě, bylo to jenom mastné a bylo to fakt hrozné. Myslím, že si děláme mnohem lepší. Takže doufám, že natrefíme na něco, co bude jakože fakt tip-top dobré. Takže pro představu, pesos a koruna jsou skoro stejně. Takže třeba půlka ananasu, tady 13 korun nebo 14, takové větší sushi, 72, avokádu v přepočtu 15 korun asi vyšlo jedno a tady vlastně nějaké portobello se sýrem, to teď nevím cenu, ale zkusíme to. Tak a my jdeme hodovat. Tady máme sýrečky nějaké, jejich ten je výborný, ten je kozí. Tady mám sushi gorek. Máme tady mini portobello a klasický guacamole. Dáme si dobrotky. Tak na zdraví. Na zdraví. Mexico. Dobré, že? Tak jdeme papat. Krásný den vám přeju. My jsme dneska zůstali, teď nás to tu trošku zalilo. My jsme dneska zůstali na naší pláži, kde je klid a pohoda. A je tak polojasno, občas vyjde sluníčko, teď je zrovna za mrakem. Ale to nám nevadí, protože jdeme na procházku. A jdeme až tam dozadu. Cancún 2020. Dva. Tak a už jsme... To je trochu sekl, ne? Jo. A už jsme skoro tady. Budeš většině mladý, když jsi o dva roky pozadu. Jo, musíš si odečítat. Teď jsme v takovém nádherném místě, je to tady hned u moře a je to taková oáza a Iggy už tam má legla.
tak tohle bylo video z Cancúnu, abyste viděli, co všechno jsme tam objevili, zažili a tak dále. Ty záběry z toho dronu jsou podle mě úplně nádherné. A celá pláž Delfines, hlavně tam dole, vám když tak můžu dát potom i vlastně na mapě, abyste viděli, kde jsme byli. Protože byla úžasná, klidná, nebyly tam hřasy, byly tam jak vlny, tak i zátoka, taková ta přírodní bez vln a bylo to úplně nádherné. Oproti těm plážím, kde bylo hodně lidí, to bylo prostě krásné a myslím, že začátek dovolené, aby si člověk srovnal jet lag a takové věci, to bylo úplně super. No a to byl teda Cancún. My se přesouváme na ostrov Isla Mujeres, tak jsme strašně moc zvědaví. No a doufám, že dál budete sledovat naší cestu. Určitě nám dejte like nebo komentář, strašně moc nám to potěší, nebo sdílení videa. No a mějte se krásně, uvidíme se zase příště. Ahoj!